Tak moc mě to potěšilo, protože si myslím, že je to asi nejlepší talk show v České republice a má to úroveň. A pana Krause si velice vážím, protože je to nejenom dobrý showman, ale člověk, který má dobrý názor a umí ho říct nahlas a nebojí se to, což je u nás v České republice, není dost obvyklý. Tak přišel jsem sem jako vabič zvěře, vlastně, takže se asi budeme povídat o vábení zvěře. Možná, že tam asi bude něco od minulosti, co jsem vlastně dělal dřív, protože jsem byl baleťák. A takže asi o tomhle si budeme povídat, o vábení zvěře a možná trošičku o tom tancování, co jsem dělal dřív. Těžký to není a myslím si, že se to může naučit prakticky každý, protože tam nejde o hudební sluch, ale musíte mít jenom hudební paměť a pokud trošičku umíte poslouchat a v té přírodě se trošičku chovat, tak jako to zvládne prakticky každý, protože i ty vábničky jsou udělané tak, aby vlastně to uměl každý, protože to je samozřejmě i komerční záležitost a ty vábničky se snažíme dělat tak, aby jako s tím uměl každý a každý si to mohl užít. Tak na stvol trávy se dá přilávit především srnčí zvěř. Tam to není jenom stvol trávy, ale můžete použít i bukový list. Je to vlastně nejstarší vábnička, co je lidstvo lidstvem nebo co lovili. Ale dá se na to samozřejmě navábit i predátor. A pokud trošičku budete šikovnej a umíte rychlou frekvenci, tak to já potom tady ukážu, tak na to se dá přivábit třeba i káně nebo jestřáb. Jo? Takže ty vysoké tóny, oni jsou u té zvěře, ty tóny hodně podobný. Jo? Jenom prostě tam jde o frekvenci nebo o vejšku, nebo kolik jich uděláte. To je takový. Já jsem vlastně původně dřevorubec, potom jsem mám střední lesnickou školu v Abertamech, ale vždycky jsem tancoval, dělal jsem sporty, dělal jsem hokej, chytal jsem, to je sranda, že tady bude i pan Hašek, takže to takový. A potom jsem vlastně na vojně, já jsem chtěl tancovat, dělal jsem latinu a standard, no a úplně omylem jsem se dostal do vojenského uměleckého souboru v Táboře a už jsem nechtěl k bojováku a tam byla paní Novotná z Plzně a tam mě vlastně řekla, hele, umíš trošku lidovky, umíš trošku akrobaci, to jsem uměl. No tak šup, tak jsem tam začal dělat balet s Petrem Muricem, s mým pozdějším kolegou v armádním uměleckém souboru Vítana Jedlého, jsem se potom dostal do Prahy, prošel jsem Plzeň, chviličku, tam tak mě dostal Jirka Pokornej, armádní uměleckého souboru Vítana Jedlého, potom Národní divadlo, zpátky armádní vlastně k Mílovi Kornovi, pak Laterna Magika, tam jsme šli za panem Ivanovem. A pak teda jsem se dostal do Regensburgu, do Regensburgské opery, kam mi pomohl taky shodou okolností úžasný pan Bubeníček, táta kluků, který tady budou po nás. Takže úplně to je úžasný, to si nevymyslíte, že teda tady dneska jsme i takhle pohromadě. Já tady určitě o panu Bubeníčkovi budu mluvit, protože to je velice důležitý člověk, který mi v životě pomohl. No. A pak jsem dostal těžkou boreliozu a to mi vlastně ukončilo kariéru, kterou jsem měl rozjetou. Byl jsem 8 let šéfem veliké školy v Bavorsku. A bohužel jsem musel skončit a musel jsem to, takže to se potom dozvíte. Moc se těším se, že si popovídám s takovým člověkem, jako je pan Kraus. Prostě těším se, je to fajn, jako mám rád povídat si s lidma. Jsem takový člověk, který si rád povídá, který si rád poslouchá názory jiných lidí, takže těším se moc.